od třeba 25. listopadu do 25. prosince, ale začíná každý rok jinak. Židé se ocitli během dávné doby v takové špatné situaci, kdy jim byl vypálen chrám, ve kterém měli všechny svoje věci. A oni se rozhodli, že ten chrám znovu obnoví a zapálili svícen, který se jmenuje menora. Tu menoru můžete vidět tady a jestli pak s vámi poznáte, jaký je rozdíl mezi tímhle svícnem a tímhle. Pozná to někdo? A když byste spočítali ty ramena, Jirko? Ano, a spočítáte, kolik jich je tady? 9. A tady? 7, ano. Vždycky se používaly lahvičky s olejem, které potom hořely. A oni zjistili, že mají oleje jenom na jeden den. A zapálili takovouhle menoru. A ta svítila zázrakem 8 dní. A od té doby začali používat ten větší svícen. My vám dneska ukážeme, jak se ta chanuka zapálí. Zapaluje se každý den jedna svíčka. A říká se k tomu zvláštní požehnání. A my bychom vám teď to požehnání řekli. Menora se nesmí, nebo chanukia se nesmí zapalovat mezi sebou svíčkama. Vždycky musíte mít jednu zvláštní svíčku, kterou druhý večer zapálíte prostřední svíčku, která se jmenuje sluha. A od té svíčky se potom napalují ty další, protože tyhle světla nesmí být použita k ničemu jinému, než pouze k tomu svícení. Nesmí ten oheň z nich být použit jinak. A já dneska tu svíčku zapálím náhradní svíčkou, abych neporušila tu tradici. Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam asher kičanu de mitzvotách vecivanu lehatolik nešel chanka. A česky? Požehnaný jsi ty, Hospodine, poženáš krále světla, jestli nás posvětil své příkazy a přikázal nám zapalat rokové světlo. Tak, při prvním požehnání se může svíčka zapálit. Potom ještě se zpívá písnička, ale tu si vyzkoušíte až za chvilku, až se rozdělíte na skupinky. A já bych ještě teď poprosila jednu holčičku a jednoho chlapečka. Tady vidíte stoleček, jak probíhá tradiční židovská večeře, nebo ten chanukový večer. Takže poprosím chlapečka, nebo Šimona, aby sem šel. Většinou chlapečkové mají takové černé sáčko, jsou slavnostně oblečení. A všichni židovští chlapečkové mají svázané vlásky do pejzy. Jmenuje se to pejzy, nejsou to copánky, ale jsou to pejzy. A na hlavičce mají jarmulku. Jarmulka je taková čepička, kterou musí nosit všichni židovští chlapečci a potom pánové. Takže tady se posaď. Takže to bude třeba tatínek. A potom je ještě maminka samozřejmě, nebo nějaká holčička, která také slaví chanuku. A většinou se holčičky také oblékají do černé, mají třeba nějaké šatičky nebo nějaký plét, a na hlavičce se nosí většinou nějaký šáteček. Tak a ke slavnostní večeři se samozřejmě malé děti ne, ale velké děti pijou košer víno. Dál se jí speciální jídla. Protože chanuka je svátek světel a oleje, tak se jí všechna jídla, která jsou smažená na oleji. A jsou to bramboráky a koblihy hlavně. Bramborákům se říká lapke. Jsou takovéhle malé bramboráky. A kobliška se říká sudganiu. Takže tadyhle máme maminku a tatínka a můžou ochutnat, jestli jim tradiční jídlo bude chutnat. Vemte si koblihu, čus. To není otrávený nic. Je dobrá? Jo. A ochutnáš bramboráček? Jo. Takže tyhle jídla jsou taková tradiční, potom se může ještě jíst sír, který je zase na oslavu jiné, paní, která se také zbořila proti tomu nesvěcení chrámu.
ale hlavní jídla jsou latkes a smukanio. Židovské děti na chanuku hrajou, kážu o penízky, oříšky a bonbóny. Tady se můžete naučit udělat si chanukové přáníčko. A potom ve druhé místnosti se můžete naučit taneček chanukový,